Takže objednal jsem si z Café Nuan vejce Benedikt, jo? A teď ho společně opustám. Takže otevřu tačku. To vždycky největší proces, než to vždycky otevřu. Vlastně na to šlo vyndat, ty tašky na to vidíte, to mě to mohlo napadnout. Tohle to vyndám a zahodím. Tak, to už někdo uklidí. Nachystal jsem si příběh. Tak, tady máme to vejce a tady máme něco a něco tam je. Takže necháme se překvapit. Otevřeme to pevně. Ty vole, co tam je? To nejde otevřít. Tam je ta omáčka holandská, tak s tím moc... Ty vole, nejde to otevřít. To je dobře zavřený. To je dobře zadělaný. Ty vogo, tam je holandská omáčka, ale opravdu je opravdu z Holandska. Takže dovezli mi omáčku, která je opravdu z Holandska. A je tam. Takže tu můžeme ochutnat. Zajímavé. Je výborná. Tak, teď si otevřeme tady tuhle. Pivo ve vejce mi vyskočilo až na zem. Tak, krásný, jo. Krásný vejce. Tak, to je na fotku úplně luxusní. To bude luxusní fotka, tady z tohoto bude luxusní fotička. To je úplně perfektní. Počkej mi profimánku, ještě jednou. Tak, děláme fotičku. Tak, a my to vejce teďka ochutnáme. Dívejte se. Takže já jsem to vejce vytáhl, ať ho vidíte. Jo, je to tak, ještě ho tam můžu ukázat. Jako fakt je to luxus deluxe. Tak dáme to sem. A to se jí tak, že na to nalijete tu omáčku. Jo, dívejte se na to. Takhle se to jí. Tak se správně jí o vejce by nevím, jo. Vyškáváte to tam. Takže málo to tu umí jest. Jo, takže já vám to teďka předvedu. Tak, omáčka je tam. A teď. Teď to společně ochutnáme. Vám to rozkrojíte. Jo, lidi, a to bude mega chuť. Dáte to do té omáčky. Dáte to do pusy, rozkoušíte a spolkne to, jo? Výborné. Teď se podívám, jestli nám poteče žloubek. Máme detail. Dívejte se na to, žloubek teče. Jo, máme tady ještě jeden. Tak dívejte se na to, lidi, no to, že není to paráda. Takže hodnotím to na 10. Mějte se moc hezky a čau.